Vítám vás u dnešního dílu, budeme pokračovat v sérii Jak poznat Boží vedení a téma tohoto videa je První evangelista byla žena. A v tomhle díle se podíváme na Slovensko, na Velkou Fatru. Ježíš ale sám oslovuje a vede s ní dlouhý rozhovor o uctívání Boha, víře, duchovní žízni a životě. Díky slovům té ženy, která svědčila, v něj mnozí Samařané z toho města uvěřili. Slovo poznání je duchovní dar, který řeší otázky u jiných lidí. Tato slova poznání mohou být překvapivě konkrétní a jsou o věcech, o kterých jsme nic netušili. Mohou obsahovat jména, data, místa a další přesvědčivé podrobnosti, které může znát jedině Bůh. Přicházejí skrze vidění, slyšení a jiné smysly. A přichází i skrze naše myšlenky, skrze naše poznání. V minulém díle jsme procházeli Natanaelův příběh. Ten uvěřil v Ježíše proto, že mu řekl, dříve než jsi přišel, viděl jsem tě pod fíkovníkem. Pro nás nevinná a téměř bezcenná věta způsobila v Natanaelově životě duchovní explozi a osobní probuzení. Druhým příběhem je setkání Pána Ježíše se samařskou ženou u studny. Ten je ve 4. kapitole Janova evangelia. Měli spolu dlouhý a nezvyklý rozhovor. Proč nezvyklý? Byla to žena a podle tehdejší kultury nebylo zvyklostí, aby muž oslovoval samotnou ženu na veřejnosti. Byla to Samařanka, člena národa, se kterým se Židé v té době moc nevybavovali. Vyhýbali se jim a panovala mezi nimi vzájemná nevraživost. Někteří mají za to, že to byla žena pochybné pověsti, se kterou se jiní moc nebavili. Proto tak jde pro vodu v poledne, kdy ostatní už mají vodu, v klídečku a stínečku odpočívají a ona v tom největším vedru musí jít ke studně pro vodu. Ježíš ale sám oslovuje a vede s ní dlouhý rozhovor o uctívání Boha, víře, duchovní žízni a životě. Žena byla sama překvapená, že s ní vůbec mluví, ale zdatně s Ježíšem diskutovala o teologických otázkách. Kde máme Boha uctívat, čemu máme věřit a podobně. Velký obrat nastal ve chvíli, kdy v 16. verši řekl, jdi, zavolej svého muže a přijď sem, řekl jí Ježíš. Nemám muže, odpověděla žena. To si řekla pravdu, že nemáš muže. Měla se totiž 5 mužů a ten, kterého máš teď, není tvůj muž. Pane, vidím, že jsi prorok, odpověděla žena. A od této chvíle se z ní stal první evangelista, kterého Bible zaznamenává. Teda ona to byla evangelistka, žena. Ani nevím, jestli to slovo existuje. Od té chvíle začala všem a všude vyprávět, pojďte se podívat na člověka, který mi řekl všechno, co jsem udělala. Není to snad spasitel? Díky slovům té ženy, která svědčila, v něj mnozí Samařané z toho města uvěřili. Čím Ježíš přesvědčil, že je spasitel? Kde nabrala jistotu, že ho Bůh poslal jako zachránce? Paradoxně ne v teologické diskuzi, ale v osobním odhalení jejího života. Vím o tobě, že jsi měla 5 mužů a ten, kterého máš teď, není tvůj muž. To nemohl přirozeně vědět. Tohle mu musel ukázat jedině Bůh. A navíc, i když to ví, tak s ním mluví. Neodmítli. Nestydí se s ním mluvit na veřejnosti. Toto je poznání a láska společně v akci. Když začneme slyšet Boha skrze naše smysly jasněji, potřebujeme zůstat střízliví a rozvážní. A nejde jen o pilné rozsuzování toho, co k nám Bůh mluví, jde také o náš charakter. Nikdo z nás není imunní vůči píše. Každému z nás hrozí, že se může kvůli zjevením od Boha povyšovat na druhé. Pýcha ale otevřené nebe nad námi zavírá. Pokud něco takového nastane, tak lidé čelí pokušení začít si vymýšlet myšlenky a dojmy, které dříve přijímali od Ducha Svatého. Přichází sklon vypínat varovná červená světla před duchovními úlety a začít spoléhat na sebe sama. Pomoc je jednoduchá. Pokora. Držme vyznání, že jsme pro Boha vzácní jen proto, že nás stvořil a že nás miluje. Bezpodmínečně nás miluje ne kvůli našemu obdarování a úžasným postřehům.
Nikdy nezapomínejme na základní pravdu. Bůh je dobrý. Pořád. Nezastrašuje lidi. Nestojí nad námi jako dozorce. Když se dostaneme do potíží, není to automaticky tím, že nás chce trestat. Vždy nám chce ukázat přímou cestu. Nezapomínejme také na to, že potřebujeme odpočinek a klid. Nemůžeme Bohu sloužit příliš dlouho ve vysokém tempu. Náš vnitřní schon a šum by potom přehlušil tichý Boží hlas. Poznání od Boha vyplavou na povrch, jen pokud sebou ve vodě příliš nešploucháme a pokud se nebojíme, že se ve složitých okolnostech utopíme. Bůh je větší než jakýkoliv problém, kterému musíme čelit. A Bůh není našimi problémy zaskočen. Nemá spocené dlaně, netrápí se v nebi tím, že si s problémy neví rady. Vedení nebe přináší nadějné řešení problémům země. Bůh od každého křesťana neočekává, že bude sloužit zástupům nebo bude mít celosvětovou službu. Ani lidé, kteří veřejně slouží, nejsou neustále někde na vrcholu. Možná si obyčejná maminka několika dětí. Možná si svobodný otec. A nemáte ani čas, ani prostředky, abyste jezdili po velkých konferencích. To je zcela v pořádku. Bůh vás má rád, když třeba jenom myjete nádobí. Má z vás radost, když pečete buchtu. Miluje vás, když jdete do práce, když své dítě učíte jezdit na kole. Miluje vás i tehdy, když sedíte v křesle a nic neděláte. Stišili jste svoji mysl a uvědomujete si, že jste v něm spokojeni. V Božím království přece nejde o jídlo a pití, ale o spravedlnost, pokoj a radost v Duchu svatém. List Římanům 14. kapitola 17. verš. Pamatujme na to, že sloužíme dobrému Bohu. A Bůh má dobré dary, které pomáhají jeho dětem růst, ať už jsou kdekoliv. Bůh chce, abychom rostli v přijímání a rozlišování zjevení. Je to součást jeho dědictví, které nám Ježíš dal na kříži. Nebeský tatínku, vydáváme ti svoji mysl. Tvé slovo říká, že nemáme, protože tě neprosíme. Proto přiznáváme svou nouzi a vyznáváme, že ty máš všeho dostatek. Prosíme tě, abys do naší mysli vložil své myšlenky a svou moudrost. Toužíme, aby se v nás rozmnožil tvůj pokoj, který převyšuje všechno lidské chápání. Vydáváme naši mysl Duchu svatému a ve víře si dáváme přilbu naděje na naši hlavu. Toužíme zářit Božím životem. Děkujeme ti, že jsi nám dal schopnost poznávat, schopnost, která převyšuje naše vlastní možnosti. Ze tvé milosti věříme, že naši mysl i srdce bude přijímat více tvého zjevení. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Tak dnešního dílu je to všechno. Doufám, že vás vyučování pozbudilo k otevřenosti na Boha a k zkoumání myšlenek, jestli nejsou od něj. Jestli vás video pozbudilo, tak ho prosím sdílejte, začněte nás odebírat, komentujte, dejte like a se tím dostane k co nejvíc lidem. Všechny díly najdete na YouTube kanále, Facebooku a Instagramu Církev pro region. Další díl tam můžete sledovat ve středu. Pokud byste se chtěli zapojit do živé diskuze, tak vás zvu na biblickou hodinu ve Vsetíně, kde o tom budeme mluvit víc do hloubky. Informace, kdy a kam můžete přijít, najdete na konci tohoto videa. Příští díl bude o zkoumání a rozlišování duchů. Mějte se dobře, zatím.